Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na palubě našeho rychlíku R106 Intoliga, který vás dnes proveze říší fantazie improvizačního zápasu, až někam do oba. Já se jmenuji Vlastí a budu vás při dnešní cestě provázet. A hned na začátek bych se rád zeptal, kdo z vás ještě nikdy neviděl improvizační zápas? 1, 2, 3, 4, 5, 6? Tak v tom případě já vám povím, že improvizační zápas je něco mezi hokejem a divadlem. Uvidíte tu dva týmy, které se budou spolu utkávat v jednotlivých improvizacích a budou získávat body a budou ji získávat od vás, a to vám povím za chvíli. A bude to všechno pískat strašně rozhodčí. A ve skutečnosti hráči nehrají úplně proti sobě, ale trochu spolu. A to už všechno uvidíte. Já bych vám ještě měl určitě říct, kdo vlastně dnešní zápas potáhne. Budou to dvě pohonné směsi, dva týmy. Budou to domácí Bizoni, bydžovští improvizátoři z Opatovic, zadržení na improvizaci, a hosté Hašlerky, hradecký amatérský šlechtěný rychlokroužek improvizace. A protože už asi mluvím dlouho, tak bych rád pozval hráče na veřejnou rozcvičku.